Tak hodnotí se to těžko, protože jsme dva zápasy nedali gól. Myslím si, že kdybychom dali třeba udělali třetí, jak jsme měli tu tyčku, kdybychom dali gól, tak je všechno jinak. A tam měli to štěstí, které my jsme neměli, no, tu teč, že se to odrazí od země, od tyčky do brány. Měli to štěstí o to, 1% víc štěstí než my a taky to tak rozhodlo 1-0. Tak trochu je, ale moje práce je chytat puky a nedávat góly, takže já se starám o tu svoji golmařinu a kluci prostě, kluci to tam nespadlo, ale věřme, že potrénujeme teďka po repre přestávce a že nám to tam zase začne padat. Jo, protože bylo to fakt hodně a kor jsme hráli vždycky dva dny po sobě. Teďka s tím Salzburgem vlastně jsme jeli hnedka po zápase do Salzburgu druhý den a to bylo hodně nepříjemný a bojovali jsme tam, kluci fakt bojovali 5-3, tam ubránili fantasticky i dneska, takže tam rozhodlo prostě jenom ta únava a prostě takový to štěstíčko, že nám tam nespadne nějaký laciný gól, tomu gólem něco takového, prostě to tam není, no, gólmani chytají dobře proti nám a máme to těžké. Máme dva dny volno, což myslím si, že všichni potřebujeme, protože fakt to bylo hodně teďka, měli jsme tu hodně nabitý, myslím si, asi nejvíc ze všech sebelky a tak o ty represe většinou, to je nějaká kondice, střelba, pak ke konci té repre už zase nějaký systém, hodně asi přesilovky a uvidíme na trenérech, co vymyslí, aby jsme byli připraveni po té repre pauze, pozbírali nějaký ty body a stoupali tou tabulkou nahoru, tam kam prostě patříme a kde chceme být. Márou jsme úplně v pohodě, vůbec nic neřešíme, furt tam sranda mezi náma všechno a na nás je, no, aby jsme byli vždycky připraveni, koho trenér určí, aby jsme odvedli pak na radě maximum.